Věděl jsi o tom? O Oliverovi? Musel jsem mu slíbit, že ti nič nepovím. Vyhrážal se, že ma hodí zo schodov. Bojím se. Všetci se bojíme. Ale ak tě to upokojí, tak mám už několik operací za sebou a stále běhám po světě. No, teda, aspoň obrazně. Proč jsi na vozíku? Juvingosarkom. Preklad? Rakovina v dutině dlhých kostí. Metastázy, zlé prognózy, genetika. Ďakuj za rakovinu, teda leukémiu. No, presne preto to nikdy nikomu nevravím nič milé. Chcela jsem se spýtať už skôr, ale nevedela jsem, či si s tým OK. Nemám na výber. Žijem s tým najlepšie, ako sa dá. Daj si puding, rozveselí ťa. Odkiaľ máš čokoládový? Vypýtal som si. Vždy majú extra. Ďakujem.